transfer z lampy na letiště 305 a rovnou to být 2,5 hodiny a už jedeme 2 a 3/4. Teď si tady budeme dávat nějakých 15 minut přestávku. Řidič neumí samozřejmě blepnout ani ťuk, takže ani nevíme, za jak dlouho budeme letiště. Ještě k tomu cesta strašná, drncavá, všude stavěl, zajížděl až do rezortu. Yes. Just one more time before I go, I'll let you know that all this time I've been afraid wouldn't let it show. Nobody can save me now. Letenka z Krabi do Bangkoku 800 korun za jednoho, je levnější než transfery mezi ostrovama. Na letišti Krabi nám nejdřív řekli, že si vyndáme powerbanku z příručního zavazadla a pak nás volali zpátky, aby jsme si ji vyndali z toho velkého zavazadla. Takže klasická komunikace s Thajcema. I na závěr. Namícháno z 50 odstíny z hnědi. To se mi blejt. Nakolik, že nás ta 20-denní sranda ve dvou nakonec vyšla? Za letenky Praha-Bangkok-Praha jsme zaplatili 25 400 korun. Bangkok-Krabi, Krabi-Bangkok, dva lety, dva lidi, 3 900 korun. Za hotely na 20 dní 17 300 korun. Za transfery 8 200 korun. Za výlety, za pití, za jídlo a za zábavu a za vydřidušský taxikáře 25 000. Suma sumárum 79 800. Když to srovnáte s 8 dněma v Turecku, za který chtějí dneska už třeba 50 ve dvou, tak je to furt krásný. Just one more time before I go, I'll let you know. All this time I've been afraid wouldn't let you show.